1. září 1939. Nacistické Německo napadá Polsko, čímž začíná druhá světová válka. Po porážce polské armády Němci bezohledně utlačují Poláky, které považují za rasově méně cenné, a v týdnech následujících po německém útoku na Polsko zastřelí německé jednotky SS, policie a armády tisíce polských civilistů, včetně mnoha příslušníků polské šlechty, duchovenstva a inteligence. Nacisté se zatýkáním a vražděním Poláků snaží zničit polskou kulturu a polský národ a eliminovat jakýkoliv odpor. Němci chtějí, aby se Polsko stalo nekonečným zdrojem otrocké práce a místem masového vyhlazování evropských Židů. Dne 2. září 1939 nacisté zřizují první německý koncentrační tábor za hranicemi Německa za druhé světové války. Tábor se jmenuje Stutthof a po skončení války jeho někdejší zaměstnanci zaplatí za své zločiny vlastním životem, když budou před zraky 200 tisíc lidí brutálně popraveni. Tato hromadná poprava, připomínající hrůzné divadlo, bude zaznamenána oficiálními fotografy tisku. Němci zřídili tábor Stutthof v zalesněné oblasti západně od Stutthofu, města ležícího asi 35 kilometrů východně od Danzichu, dnešního Gdaňsku. Původní tábor, známý jako Starý tábor, obehnaný plotem s ostnatým drátem, tvořilo 8 vězeňských baráků postavených vězni v roce 1940. Tábor vznikl v souvislosti s projektem etnických čistek, který zahrnoval likvidaci polských elit, například příslušníků inteligence a náboženských a politických vůdců. Ještě před válkou Němci vytvořili seznamy lidí určených k zatčení a nacistické úřady tajně prověřovaly vhodná místa pro zřízení koncentračních táborů v jejich okolí. Původně byl Stutthof civilním internačním táborem pod policejním ředitelem v Danzichu, než došlo k jeho následnému masivnímu rozšíření. V listopadu 1941 se stal táborem pracovní výchovy pro politické vězně a osoby obviněné z porušení pracovní kázně, který spravovala SD, německá bezpečnostní policie. Nakonec se v lednu 1942 Stutthof stal regulérním koncentračním táborem v pravomoci SS. V roce 1943 byl tábor rozšířen a vedle původního tábora byl postaven nový. Obsahoval 30 nových baráků a byl obehnán elektrickým plotem s ostnatým drátem. V roce 1943 bylo přistavěno krematorium a plynová komora, přesně včas na zahájení masových poprav, když byl Stutthof v červnu 1944 zahrnut do konečného řešení. Maximální kapacita plynové komory byla 150 osob na jednu popravu. Nakonec se ze systému táborů Stutthof stala rozsáhlá síť táborů nucených prací. Po celém severním a středním Polsku okupovaném Německem bylo zřízeno 105 pobočných táborů Stutthofu. Do stutthofského tábora byly deportovány 10 000 lidí, možná až 100 000. Vězni byli převážně Poláci nežidovského původu. Podmínky v táboře byly kruté. Mnoho vězňů zemřelo při epidemiích tyfu, které tábor zachvátily v zimě 1942 a znovu v roce 1944. Ti, které dozorci SS vyhodnotili jako příliš slabé nebo nemocné na práci, byli splynováni v plynové komoře. Zabíjení plynem z cyklonu B začalo v červnu 1944. Před evakuací tábora bylo v plynové komoře zabito 4000 vězňů, včetně židovských žen a dětí. Táboroví lékaři také zabíjeli nemocné nebo zraněné vězně na ošetřovně smrtícími injekcemi fenolu. V koncentračním táboře Stutthof a jeho pobočných táborech zemřelo více než 60 000 lidí. Až do roku 1942 byli téměř všichni vězni Poláci. V roce 1944 se počet vězňů výrazně zvýšil, přičemž značnou část nově příchozích tvořili Židé. První kontingent 2500 židovských vězňů dorazil s Osvětimi v červenci 1944. Celkem bylo do Stutthofu s Osvětimi převezeno 23 566 Židů, z toho 21 817 žen.
Personál tábora tvořili příslušníci SS a po roce 1943 také ukrajinští kolaboranti. V červnu 1944 začali příslušníci SS ve Stutthofu povolávat ženy z Danzichu a okolních měst k výcviku na táborové dozorkyně, protože jich byl velký nedostatek poté, co byl v Bydhošti zřízen ženský poboční tábor Stutthofu s názvem Bromberg Ost. Evakuace vězňů ze systému táborů Stutthof v severním Polsku začala v lednu 1945. V době zahájení konečné evakuace bylo v táborech systému Stutthof téměř 50 000 vězňů, z nichž drtivou většinu tvořili Židé. Asi 5 000 vězňů z pobočných táborů Stutthofu bylo odvedeno na pobřeží Baltského moře, nahnáno do vody a postříleno kulomety. Zbytek vězňů byl odveden směrem k Lauenburgu ve východním Německu, ale poté, co byli odříznuti postupujícími sovětskými jednotkami, Němci donutili přeživší vězně vrátit se zpět do Stutthofu. Během pochodu v krutých zimních podmínkách a za brutálního zacházení ze strany dozorců SS zemřeli tisíce vězňů. Horst Schumann, nacistický lékař a chladnokrevný vrah, dohlížel na systematické vyhlazování v německém Grafeneku a později v Sonnensteinu v rámci nacistického programu eutanázie. Pod jeho dohledem tam bylo zabito více než 15 200 lidí. V koncentračním táboře Osvětim prováděl Schumann nelidské experimenty se sterilizací vězňů rentgenovým zářením. Většina subjektů po velkém utrpení a s těžkými popáleninami zemřela nebo byla okamžitě splynována. Příběh Horsta Schumanna je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. Koncem dubna 1945 byli zbývající vězni odvezeni ze Stutthofu po moři, protože Stutthof byl zcela obklíčen sovětskými vojsky. Stovky vězňů byly opět nahnány do moře a zastřeleny. Odhaduje se, že během evakuace ze Stutthofu a jeho pobočných táborů zemřelo více než 25 000 vězňů, tedy každý druhý. Když sovětská vojska 9. května 1945 Stutthof osvobodila, našla jen asi 100 vězňů, kterým se podařilo ukrýt během závěrečné evakuace tábora. Celkem Stutthofem prošlo asi 100 000 vězňů, z nichž 60 000 zahynulo a dalších 22 000 bylo převezeno do jiných koncentračních táborů. Po válce byli bývalí zaměstnanci Stutthofu souzeni v prvním stutthofském procesu, který začal 25. dubna 1946. Mezi obžalovanými byla i Jenny Wanda Barkman, která jako dozorkyně ve Stutthofu týrala vězně. Byla známá tím, že vězně byla, některé i ubila k smrti, buď holýma rukama, nebo bičem. Mezi jejími oběťmi byly i děti. Během soudního procesu se Barkman nijak zvlášť nebála o svůj život, ale spíše se starala o svůj vzhled. Nosila stylové oblečení, každý den měla jiný účes a údajně flirtovala s vězeňskými dozorci. Další obviněnou byla Wanda Klaff, která ve Stutthofu nechvalně proslula svým brutálním zacházením s vězni, které bezdůvodně byla a kopala, dokud se nepřestali hýbat. Když měla obzvlášť špatnou náladu, topila vězeňkyně v bahně nebo je ubíjela k smrti. Během soudního procesu řekla: jsem velmi inteligentní a své práci v táborech jsem byla velmi oddaná. Každý den jsem udeřila nejméně dva vězně. Po tomto prohlášení byla pravděpodobně jediná, kdo si to myslel. Další obviněnou byla Elizabeth Becker, která proslula jako nemilosrdná dozorkyně. Brutálně týrala vězně, byla děti i s jejich matkami a pak je bez jakýchkoliv výčitek svědomí vybírala na smrt v plynové komoře. Další stutthofskou dozorkyní, která stanula před soudem, byla Eva Paradis, která v mrazivé zimě často nařídila skupině vězeňkyň, aby se svlékly a stály ve sněhu. Pak nahé ženy polévala studenou vodou a když se pohnuli, zbyla je. Mezi pěti stutthofskými dozorkyněmi, které byly odsouzeny k trestu smrti, byla také Gerda Steinhoff. Byla známá tím, že ubíjela k smrti vězeňkyně, včetně dětí, a také tím, že vybírala vězně, kteří měli být posláni do plynových komor. Navzdory závažným obviněním se prý ženy chovaly drze, během soudního řízení se chichotaly a žertovaly.
Po skončení procesu 31. května 1946 bylo 11 obžalovaných usvědčených ze zločinů proti lidskosti odsouzeno k trestu smrti oběšením. Mezi nimi bylo i 5 výše uvedených žen. 4 z nich plakaly a prosily o život. Pouze jedna, Jenny Wanda Barkman, zůstala klidná. Jejich poprava se konala veřejně a stala se divadlem hrůzy, které zaznamenali oficiální fotografové tisku. Po druhé světové válce byly v Polsku vykonány pouze 3 veřejné popravy válečných zločinců. Jedna z nich se uskutečnila na vrchu biskupia Gurka u Gdaňsku, bývalého Dancichu. Když bylo 4. července 1946 na Šibenici oběšeno 11 nacistických zločinců z koncentračního tábora Stutthof, přihlíželo tomu 200 000 lidí. Toho dne zažil vrch biskupia Gurka skutečné obležení. 3 dny předtím noviny informovaly o datu popravy a pracoviště vyhlásila volno a zajistila zaměstnancům na akci dopravu. Každý se mohl přijít podívat. Bezpečnostní složky se obávaly, že by každou chvíli mohlo dojít k lynčování a milice a armáda měly potíže s kontrolou obrovského davu. 4. července bylo velmi teplo, slunce svítilo. Přesně v 17 hodin přivezlo 11 otevřených nákladních aut vězně na popraviště, ruce a nohy měly svázané provazy. Na každém z 11 nákladních aut stál jeden odsouzenec, celkem 6 mužů a 5 žen. Nákladní vozy zacouvaly pod Šibenici a odsouzenci se museli postavit na zadní plošiny nebo na židle, na kterých seděli. Bývalí vězni ze Stutthofu, oblečení v pruhovaných oděvech, se dobrovolně přihlásili jako kati a navlékli odsouzencům na krk jednoduchou smyčku z provazu. Poprava byla naplánována tak, že po vjetí každého nákladního auta dopředu zůstalo 11 odsouzených postupně viset. Jejich těla ale nespadla z příliš velké výšky. Díky tomu jim oprátky nezlomily vaz a nezpůsobily okamžitou smrt. Tato metoda krátkého schozu měla za následek trýznivou smrt uškrcením každého ze zločinců, která trvala od 10 do 20 dlouhých minut. Když řidič prvního nákladního vozu s Johannem Paulsem, bývalým velitelem dozorců ve Stutthofu, nastartoval motor a pomalu se rozjel vpřed, Pauls, než sklouzl z plošiny a zhoupl se na laně, stačil vykřiknout Heil Hitler. Odpovědí mu byly urážky davu. Když se Paulsovo tělo přestalo hýbat, dal se do pohybu další nákladák a jiný zločinec zahájil to, co přítomní na popravě popisovali jako tanec na laně. Jak se auta pohybovala vpřed, měli ostatní odsouzení možnost dobře si prohlédnout, co je v příštích chvílích čeká. Když se jednomu řidiči nákladního auta několikrát nepodařilo nastartovat motor, bývalý vězeň Stutthofu odsouzeného schodil z plošiny. Dav mával a lidé křičeli za naše muže, za naše děti. Když zemřel poslední odsouzenec, bezpečnostní složky pustili dav k Šibenici. Lidé z těl rvali knoflíky a kusy oblečení, do mrtvol kopali a mlátili je holýma rukama. Shromáždění lidé byli poté zahnáni a těla byla odstraněna ze Šibenice. Po popravě se proslýchalo, že tělo Jenny Wandy Barkman bylo spopelněno a její popel byl odvezen do Hamburku, kde ho vysypali do záchodu v bytě, kde se narodila. Nebyla to však pravda. Těla popravených byla převezena na lékařskou univerzitu v Gdaňsku, kde byla použita jako učební pomůcka při výuce anatomie. Pro nacistické mučitele ze Stutthofu nebyly prolity žádné slzy. Miroslav Filipovič, chorvatský františkánský kněz a během druhé světové války vojenský kaplan Ustaše. Filipovič byl sadistický velitel Ciglany, jednoho z táborů komplexu Jasenovac, 3. největšího koncentračního tábora v Evropě. Bez nejmenších výčitek nemilosrdně vraždil nejen muže, ale i ženy a podřezával dětem hrdla. Nutil vězně zabíjet jiné vězně kladivy. Byl označovaný za vůdce všech masových vražd v Gradině. Pro jeho krutost a brutalitu mu vězni říkali bratr Satan. Příběh Miroslava Filipoviče je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero.
Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a naviděnou zase příště na našem kanálu.